Jaké události přinesl 10. květen, to se dozvíte právě teď. Jsou tu odpolední zprávy. Vítejte, pěkný den. A začneme problematickou zatáčkou v Jablonci. Auto na střeše a dva zranění lidé, řidička vozu a cyklista. To je výsledek dopravní nehody, ke které vyjížděli záchranáři v Jablonci nad Nisou včera v podvečer. Nehoda se stala v místě, kde auta podle tamních lidí bourají často, především kvůli nepřiměřené rychlosti. Pokračuje kolega Libor Tampier. Pokud během příštích dnů plánujete výlety do přírody, tahle zpráva je právě pro vás. Aktivita klíšťat je totiž na maximu a riziko, že si nějaké odnesete, je tak dost vysoké. Výstraha platí až do neděle. Pražští kriminalisté ukončili po dvou letech vyšetřování požáru střechy Národního muzea. Ten vypukl v noci 12. února roku 2000. Možná si vzpomenete na případ více než 2,5 tun pneumatik vysypaných do brněnské přehrady. Jeho vyšetřování je u konce. I když policisté po pachateli přes 3 měsíce pátrali, nakonec se jim ho dopadnout nepodařilo. Podrobnosti se dozvíte v reportáži Michala Janotky. A teď ruku na srdce. Kolik potravin vyhodíte, aniž byste je otevřeli? Podle statistik nechá průměrný Čech zkazit až 80 kilo různých potravin ročně. Nejen proto v Praze vzniká projekt komunitních lednic. Do nich může kdokoliv umístit jídlo pro potřebné a stejně tak kdokoliv si tam pro něj může přijít, natáčela Filipa Šebová. Dálnice plná čokolády. Uznejte, že to se jen tak nevidí. A právě kvůli této sladké pochoutce musela Polska. A aktuální zpráva na závěr. V Klenčí pod Čerchovem na Domažlicku měl uhodit blesk do malého dítěte. Na místě zasahují záchranáři. Podrobnosti zjišťujeme, počkejte si na to ve večerních zprávách. Já vám přeji pokud možno pěkné odpoledne.